Tak mamuško, dneska je 18. listopadu a připomínáme si dnešní den, jak jsme dneska hezky strávili. Jak jste byli s Honzíkem na nákupu. Já uležíš mi na noze. A my ti chceme poděkovat, tak se od nás hezky staráš, viď, jak nám stále ano. Vaříš. Klidě prdě. A Honzík dělá trošku ksichtíky, viď, no. Honzí, nedělej ksichtíky. Ne, to je jak na Halloween. Ne? No, tak to zase tak hezký přání nebude asi, když Honzík dělá takhle lumpačiny. No, ale dostal srdíčko, protože ti pomohl v tom Německu a ještě výborně fandil, viď, s tím Baníkem. Ano, paní. Tak jo, tak maminko, dobrou noc. Dobrou noc. Pa, pa. Pa, pa.